Služba pátého stanoviště, poručík Suvorov. Haló, Glebe. Tady je zrádce. U telefonu. Tati, co se děje? Všechny tady zatýkají. Kdo? Tví fízlové. Cože? Polož ten telefon. Jsi hluchý? Řekl jsem, polož ten podělaný telefon, ty šmejde. Co je to za blbost, jak je mohli zatknout? Vždyť je kontrolovali nejmín tisíckrát. Co říkáš? Nic, jen si něco mumlám. Vaše propustky, prosím. Děje se něco? Zastřelit! Hledáte někoho? Utíkám před kluky od KGB. Jak se zdá, soudruhu poručíku, lítáte v pěkném maléru. Jste v tom až po krk. Viděl jste ten oddíl? Všechny dělníky tam prostě postříleli. To je spiknutí. Vážně, páni? Nepřátelé jsou všude. Nedělejte ze sebe voli, musíme jednat. A já si myslel, Vasio tady, důstojník potřebuje pomoc. Zdá se, že nepřátelé číhají úplně všude. Určitě zablokovali východy. Tunel, jediná cesta ven. Doufám, že fungují aspoň výtahy. Říká se, že pod budovou MSU se nachází stanice metra. Musím se tam dostat. Jiná cesta ven prostě není. Je jich tam jako much. Udělají ze mě cedník. Kdybych je tak mohl nějak odlákat. Ale jak? Mysli, Glebe. Nějak to určitě půjde. Pozor! Tohle je cvičný poplach! Myslím, že tohle zabere. Zdá se, že elektřina je vypnutá. Musím najít ovládací panel. Jeden magore, proč jste takhle nastartoval tu mašinu? Brána je přece zavřená! Jestli jde, zastavíte, zabijí vás! Okamžitě zastavte hlupáku! S vlakem se sice můžu rozjet, ale nejde ho zastavit. Potřebuji funkční bezpečnostní brzdu. Tahle nefunguje. Zdá se, že hydraulický systém je v tahu. Musím najít jinou. Zatraceně. Kam mám teďka jít? Dveře jsou zamčené z téhle strany, takže klíč musí mít někdo z okolí. Do prdele. Jestli ten hořící vagón neodpojím, za chvíli tady bude zatraceně horko. Zatraceně. Do předního vagónu. Rychle. Poplach prvního stupně. Zatraceně. Těch ale je. Musím se dostat na ten vlak. Tam se můžu aspoň trochu krýt. Rozjel se. Díky bohu. Ještě žiju. Jen mi trochu zvoní v uších. Proč ten vlak nejede? Doufám, že strojvůdce nespí. Tamhle je elektrika. Tma jako v pr... Doufám, že jsem si nic nezlomil. Zujev. Sakra, zdá se, že se mu zlomila tuška. Vypadá to jako... Zavolej Zujevovi. Tak jdeme na to. Halo? Mohu prosím hovořit s Nikitou Vasiljevičem Zujevem? Ano, to jsem já, poslouchám. Tady Gleb. Zdravím, Glebe. Co se stalo? Jsem v komplexu LAVMZ. Všude je hrozný nepořádek. Odvedli mi otce. Nikito Vasiljeviči, co se tady děje? Povězte mi prosím, co se stalo. Co se stalo Slavovi? To nevím. Volal mi, aby mě varoval. Celá laboratoř je vzhůru nohama a nikdo tady není. Otec mi tu nechal vzkaz. Něco Zujevovi, ale není to jasné. Co se to v Moskvě děje? Hlavně klid, Glebe. Sláva musí být v Lubjance. Jen si ho vyslechnou a určitě ho zase pustí. Udělám vše, co bude v mých silách, aby se dostal opět na svobodu. Hlavně nikam nechoďte, Glebe. Pošlu pro vás své muže. Dobrá. Tak nashledanou. Počkejte ještě. Nashledanou. Zatraceně. Je tu nevolej Zujevovi. Proč mě to nenapadlo hned? Musím zdrhnout. Musím najít kancelář svého otce. Hlavní vchod bude určitě zavřený. Ale na tom stejně nesejde. Uteču přes sklep. Potřebuju klíč. Další bludiště. Možná bych mohl vyzkoušet držet se levé zdi. Zatraceně, jak mám otevřít tyhle dveře? Glebe, ty? Proč jsi ozbrojený? Leno, víš, že se v této budově nachází můj otec? Ano, vím. Potřebuji se k němu dostat. Asi mi nebudeš věřit, ale v sázce je bezpečnost celé naší země. Věřím ti. Pojď za mnou. Tati, tati! Tak zatím. Ano. Ještě nejsem mrtvý. Ale jestli se mnou nepřestaneš třást, tak... Ty žiješ, díky bohu. Mají bombu. Najdi. Zujevovi nic neříkej. Je to zrádce. Ten bastard, že jsem na to nepřišel hned. Neklej mi tady. Jestli aktivovali časový spínač bez zařízení Cube, neuděláš vůbec nic. Co to je? Ovládací jednotka. Když mě zatýkali, vzali ji s sebou. Musí být někde tady, v téhle budově. A teď už běž. Bez tebe nikam nejdu. Musíš jít. Složil jsi přísahu. Běž a zachraň lidi. Máš pravdu. Až bude po všem, vrátím se pro tebe. Můj otec je někde tady. Tati? Zatraceně. Musím ho odsud dostat. Prohledám kanceláře nahoře. Možná tam najdu Cube. Kdo jsi? Gleb Suvorov, poručík KGB. Zdá se, že nejsi jeden z nich. A já jsem si myslel... Dobře, můžete dát ruce dolů. Jmenuji se Nataša Michajlevová, major GRU. Co tady děláte?
Věřte tomu nebo ne, ale hledám atomovou bombu. Vy o tom zařízení víte? Jak to? To není důležité. Musíme ji najít dřív, než exploduje. Teď musíme tudy po těch schodech. Nahoru. Právě se odtamtud vracím. Před půl hodinou jsme se dozvěděli, že důstojníci KGB zaútočili na vojenské zařízení. Vyhlásili jsme okamžitý poplach a pokusili jsme se je zastavit. My? Já tady nikoho nevidím. Nebo snad GRU nemá dostatek schopných lidí, že na Zrádce poslali jen takové... holky? Šli jsme tady jako celá vojenská skupina, ale všichni jsou mrtví. Já jediná jsem přežila. Potřebuju se dostat do Stalinova bunkru, ale pěšky to je docela dálka. Musím vymyslet jiný způsob, jak se tam dostat. Do hajzlu. Takhle mě snadno odprásknou. Natašo, zůstaňte tady a kryjte nás. Tohle není práce pro vás. Ano, pane, mám klíč. Vyhledejte mě v nových katakombách ve zbrojním skladu. Major Carev. Zatraceně, co to má znamenat? Dostal snad podmínku. Mám nápad. To je všechno. Ne, bomba musí být ve Stalinově bunkru, takže máme několik málo minut. No, musím přiznat, že jste opravdu velmi nebezpečné děvče, majore. Proč, poručíku? Bojíte se mě? Trochu. Ale vy jste statečný. Líbí se mi takový muži. Jen tak mimochodem někdy koušu. No, jestli mi neokoušete výložky, tak mi to nevadí. Když je ukousnete, budu je muset přišít zpátky. A jak se tam dostaneme? Do bunkru vede přímá podzemní linka, takže když sedneme na ten správný vlak, jdeme, poručíku, pojďte sem. Berte to jako rozkaz. Zatraceně, brána je zavřená. Musíme najít jinou cestu. Tunel je zablokovaný. Takhle se nikam nedostaneme. Idiote, kde jsi nechal rozum? To je jedno, mám jiné přednosti. Já jsem tu bránu přece nezavřel. Pokusím vymyslet, co budeme dělat. Posaď se tady a za každou cenu mi kryj záda. Dobrá. Děkuji za okružní jízdu, Glebe. Je hotovej! Odneste ho do mé kanceláře. Kde mám ta pouta? Kam jsem je jen dal? Za každou cenu se potřebuju dostat do Stalinova bunkru. Kdo tě prosil, abys do toho strkal svůj nos? To jsi nemohl sedět na svým zadku a v klidu pracovat? Ať ti ani nenapadne tady střílet, jinak to Slava může šeredně odskákat. Vykašli se na mě! Nenech toho zrádce uniknout! Odhoď zbraň! Pak se možná i na něčem domluvíme. Zabij ho! Tati, jak ti je? Už jsem se cítil i lépe. Tohle je hlavní zrádce. Proč jste na mě nepočkali? Promiň, nebyl čas. Natašo, co to děláš? A co my? Společně strávená noc přece ještě neznamená, že spolu budem chodit. S Bohem. Glebe, Svatoslave Fjodoroviči, jste v pořádku? Potřebujeme zneškodnit bombu. Kde je Cube? Dostali mě a jak bych to řekl, prostě ji nemám. Ta ženská věděla, kde to je. Ale nám to přece vůbec nepomůže. Proradná svině! Nemůžeme bombu zneškodnit! Vybuchne! Ona vybuchne! Musíme ji odvést pryč z Moskvy, zavést ji k výtahu, provezeme ji skrz D6. Zatraceně, výtah nefunguje. Musím vymyslet, jak ho zprovoznit. Někdo je za dveřmi. Musím ho odtamtud vylákat. Ale jak? Dveře jsou zamčené. Vytrhli z generátoru přípojku. Vandalové, tady je. Bomba. Ale nejprve si to budu muset vyřídit se zrádcem. Ten boršč, co včera uvařila moje stará, to bylo něco. Určitě je celá špatná z toho, že se včera nedojet celý. To jo, takový dobrý boršč můžu jíst od rána do večera. Já zase zbožňuju vařící vývar z droby. Zatraceně! Naši kluci zrovna hrají se Spartakem a my trčíme v téhle díře. Slyšel jsem, že dneska nastoupí za Spartaky Paramonov. To je toho. Blíkov a Trofimov jim dneska vytřou zrak. To jo, jenomže v bráně stojí Černyšev a prostřelit ho není žádná prdel. Ty vole, to bude zápas. Jo, a my zrovna fásnem službu 100 metrů pod zemí. Myslím, že než přijde velitel stráže, bude dávno po zápase. Michajliči, děsky jsou vlhké. Do prdele. Co budeme dělat? Ještě nejsou prohnuté ani nahnilé. K čertu s tím, prostě je tam narveme tak, jak jsou. Ale... Co? Hledej nějakou barvu. Tady máš. Zase blbne elektrika. Určitě to dělají ta nová relé. A výtah se pořád někde zasekává. Za tohle nám Čerepanov už vyhrožoval důdkou. Na tomu seru. Jestli se mu něco nelíbí, tak si to má udělat sám. Jo, taky bych ho někdy rád viděl pořádně makat.
Semeniči, jak se daří našemu prominentovi? Ale zcela se vymknul kontrole. Ano, v dnešní době to není nic neobvyklého. Všichni si hrají na válku, jako by jejich otcové neměli té války dost. Včera zabili naši sousedku. Fakt jo? Jo, přímo za bílýho dne, když byli všichni v práci. Probodli jí kuchyňským nožem. Sakra, to museli udělat lidi z Mosgasu. To byli určitě oni. Prý tekl radiátor a tak zavolala opraváře. A co na to milice? Stále pátrá. Už vyslýchali všechny nájemníky, včetně mě. Ale já jsem nic neslyšel. Petrové, tohle vás učili na kurzu reprezentace armády? Co to má znamenat? Tohle je nažehlený límec, soudruhu kapitáne. Tomu kurva říkáte nažehlený límec? Podívejte se na sebe, soudruhu. Tady kolega má nažehlený límec, ale vy máte kolem krku splihlíku z posraného hadru. Dneska vás chci vidět v ukázkovém nažehleném a naškrobeném límci. Provedu, soudruhu kapitáne. A vy, plotníkové, vy si zasloužíte pochvalu. Od čeho máte tak zasrané boty? Soudruhu kapitáne, nacházíme se na stavbě. Všude je bláto. To mě nezajímá. Boty musí být čisté za všech okolností. Rozumíte? Rozumím, soudruhu kapitáne. A koho to vlastně hledáme? Špiona, aspoň co jsem slyšel. Jasně. Těch kosmopolitních to je v poslední době moc. Asi je v 37. nevystříleli všechny. Ti zmetci teď využívají poválečného chaosu. Kdybych mohl, tak je všechny vlastnoručně uškrtím. Říká se, že tady máme další gang. Operuje v Marině Rošče, kde rabuje baráky. Neříká si náhodou Grosvet? Ne, Grosvet ne. Říkají si Mosgas. Ovšem, četl jsem to v novinách. Po válce jsme tu měli tolik gangů. Jste cynik. Co pak nevidíte, kolik lidí už zabili? Suvorové, vzdejte se! Celá stanice je obklíčena. Odsud není úniku. Nechovejte se jako hlupák. Kvůli vám trpí celý sovětský lid. Hej, Avle, za co tě zašili? Podřízl jsem jednoho týpka v Oděse. No a to jsi mne utekl? Táta tehdy píchal takovou děvku, co mě udala poldům. Jmenovala se Murka. A co se stalo pak? Ale nic. Dostali sem a podříznuli jako podsvinče. A pak nás dostali. A zbytek už znáš. Naši slavní vědátoři vůbec nevnímají, co se kolem nich děje. Jakoby žili na měsíci. Ukazují nám propustky obráceně. Furt chodí tam a zase zpátky. Postrádají jakoukoliv disciplínu. Teď si ale na ně konečně posvítili. Správně, nikdo ani neví, co vlastně dělají. Pořád jenom blbě kecají. Tomu říkám plýtvání penězi našeho lidu. Přesně tak. Buďte ve střehu, nepřítel je někde blízko. Soudruhu kapitáne, něco jsem slyšel. To musí být Krysy. Soudruhu kapitáne, možná tam je ten špion. Soudruhu kapitáne, možná bychom to měli opravdu ověřit. Běžte na to. Ten hajzl Sidorču včera říkal, že neznám předpisy. No a? Co no a? Fásnul jsem dvě služby navíc. Úplně bezdůvodně. Bezdůvodně? No, nelíbil se mu můj nažehlený límec, ale dvě služby navíc. No, já bych ti nafařil hned pět. Ty jsi tak vtipný. Slyšel jsi to? Špion ukradl vlak a zmizel. Ve 2D12? A kde jinde? Fízlové museli přijít o dalšího špiona. Měli zavolat nás, my bychom nesklamali. Přesně tak, ale kde ho máme hledat teď? Kdekoliv. Možná stojí přímo za námi. V čertu s ním, za chvíli přijde velitel stráže. Ano, myslím, že mám padla. A sedma v červených. U mě dobrý. Jdem na to, Flek. Na hru nebo na sedmu? Na hru. Jsme dva, ne? Dobrá, pánové. Tak se ukažte. Trumf. Jsem myslel, že se zkusíš pohlídat desítku. Co je doma, to se počítá. Dnešní zápas se fakt povedl. To teda jo. Ta hlavička byla parádní. Sedla mu perfektně. Ale Artemovův zákrok byl famózní. Na poslední chvíli vyrazil na roh. Překrásná robinzonáda. A druhý poločas to bylo něco. No, pomineme-li fakt, že prvních 15 minut se tým rozcvičoval. Soudruzi, právě jsem byl informován, že na území Kremlu operuje anglická špionka. KGB se ji pokoušela zastavit, avšak neúspěšně. Jediné, co o špionce víme, je, že je převlečena za majora GRU a pohybuje se někde blízko. Musíme ji najít. Nějaké dotazy? Soudruhu kapitáne, a co máme dělat, když ji najdeme? Dostali jsme rozkaz přivést ji přímo k soudruhovi Berryovi. Pokud však bude klást odpor, zničte ji jako nepřítele sovětského národa. Jasné? Ano, pane!